Vážení přátelé, vítáme vás u dnešního prvního rozhovoru naší sezóny a dnes se k nám přidal Tomáš Strejc. Zdravím, ahoj. Tomáš se k našemu týmu přidal ke konci loňské sezóny, kterou odchytal skvěle. Tomáši, jak se ti v Rakovníku líbí? Jo, jsem spokojený, s klukama jsme si sedli, je to skvělá parta. Nemyslím si, že jen my, ale myslím si, že i všichni si všimli, že máš novou výstroj. Jseš na ní zvyknutý? Jaká je? Zatím si na ní zvykám, je to super, vůbec ji na sobě necítím. Většina hokejistů má před zápasem svůj rituál. Máš ty nějaký ten svůj? Ráno vajíčka, k obědu pataj. Dnešní zápas se vydařil, soupeř byl těžký. Jak se ti dneska chytalo? No, chytalo se mi dobře, ale bylo to náročný. Tomáši, chytal si dneska skvěle a já doufám, že ti to vydrží po zbytek sezóny. Děkuju.